Široká veřejnost v Mladé Boleslavi má několik možností, kde si může zasportovat. Město se v létě věnuje úpravám sportovišť, u 5. základní školy se buduje zcela nové. Tohle léto se snažíme dávat dohromady hřiště tady v Mladé Boleslavi, u škol a tak dále. Ta největší investice je teda ta 5. základní škola, to hřiště velké za školou. A potom na škole v Debři už jsme dokončili ten multifunkční povrch. Stejně tak teď už skončili práce na 3. základní škole a probíhají teď na atletickém stadionu, kde už se bude dokončovat. A dá se říct, že ten samý povrch, který jsme použili tady na atletické dráze, tak bude i tady vlastně za májem, protože ten povrch, který tady byl, který jsme sem historicky převezli někde tuším z 1. základní školy, když jsme upravovali ten povrch tam, tak ten už byl skutečně špatný a postupně se snažíme ty hřiště a tyhle ty volné prostory Mladé Boleslavi, které jsou přístupné veřejnosti, dávat dohromady, tak aby ta kvalita toho pohybu tam byla. Město investuje nemalé sumy, do menších hřišť 10 000, do větších potom miliony korun. Pokud se pak jedná o nějaké větší plochy, jako je třeba ten atletický stadion, tak tomu se dostáváte k milionům korun. A my tu tušíme někde kolem 3 milionů korun, takže vždycky je to závislé od té plochy. A je to tak, no ale ono pomalu vám to naskakuje po těch 10 000, 100 000, třeba to skladiště, který tady teď upravujeme, tak je někde okolo 100 000. A teď tak jako hrubá suma za ty úpravy, které tady děláme o prázdninách na těch hřištích, tak je někde, možná se blížíme k nějakým 15 milionům korun. A to jsme ještě v rámci nějakých výběrových řízeních snížili ty ceny poměrně výrazně. Práce na hřišti za májem mají být kompletně dokončeny nejpozději do začátku září. David Klesa, 1. Boleslavská.